Dobrý večer, vážení přátelé. Máme tady zase pondělí a pravidelné ohlédnutí za minulým týdnem. Všechny vás, kteří dneska posloucháte pořad Nad dopisy posluchačí s interakcí, tak moc a moc zdravím, vítám a děkuji, že posloucháte. V první řadě bych chtěl poděkovat vám všem, kteří nám posíláte příspěvky na provoz. Jste opravdu skvělí a děkujeme za to moc. Za druhé bych chtěl připomenout, že jsme měli se Soňou Zikmundovou jednání se starostou Braškova, protože jsme museli žádat o povolení zastupitelstva pořádat 23. února 2022, ne 21, jak jsem řekl, já vždycky, mě to trvá nějaký čas, než si na ten nový letopočet zvyknu, tak chceme pořádat ten sraz rodiny a přátel Svobodného rádia na Braškovském háji, nebo Valdevském háji. Dostal jsem některé maily a SMSky, že jste to hledali na Google mapách, nenašli. Musíte si zadat do vyhledavače na těch mapách Braškov, obec Braškov a Valdecký háj. Nevím, jestli to, já to neskoušel, jestli tam ten Valdecký háj bude, ale každopádně dostatečně včas dáme nejbližší ulici, která u tohoto háje je. Ono to je takový kopec, na kterým pod tím kopcem je dětské hřiště a nad ním je ten takový malý amfiteátr přírodní s lavicemi. A takže my bychom tam dali pravděpodobně před název té nejbližší ulice, té příchozí ulice k tomu. A tam by vás to dovedlo, ta navigace, přímo až tam. Takže další věc. Protože všude ve světě, už jsem to četl v Anglii a v dalších městech, teda státech, tak poznenáhlu ruší všechny ty pandemické zákony a nesmyslné omezení, protože, jak se ukazuje a potvrzují to i opravdoví odborníci, tak ten Omikron je velmi prý nakažlivý, ale na druhou stranu je málo nebezpečný, takže by se mohlo zrušit ten příkaz, i když já tomu moc nevěřím, ale furt tak ve skrytu dušek doufám, že by mohli zrušit ten příkaz, že se do hospod smějí jenom očkovaný a že bychom přece jenom mohli přenést, a tak je to vyjednaný i se starostou Braškova, že bychom mohli přenést ten náš sraz v dubnu do hospody na Velké Dobré, jak do toho motorestu, jak jste na to byli zvyklí dříve. Uvidíme, je to velmi složité a organizačně velmi náročné. Takže každopádně máme přislíbeno od starosty Braškova, se kterým jsme měli jednání soukromé, tak veškerou pomoc. Zaplať pánbu. Tak dále nejdůležitější věci nebo záležitosti, které se za minulý týden staly, jsou dvě. V první řadě mám ohromný strach z toho, co se děje kolem Ukrajiny. Viděl jsem od vás, a děkuji vám za to, neustálé fotky, vlaky plné těžkých zbraní, amerických těžkých zbraní, tanků, děl samohybných, munice, které posílají přes Slovensko na Ukrajinu. Podle informací, ovšem ne z oficiálních kruhů, tak by tam měly být už přes 10 000 amerických a jiných vojáků přímo na Ukrajině. Včera jsem četl, že z Ameriky a nebo ze Spojených států a z Velké Británie míří do Černého moře velké loďstvo. Vyhrožuje i prezident Biden. Já chci pořád věřit, že rozum a pud sebezáchovy převládne v hlavách těch, kteří se snaží vyvolat válku s Ruskem. Ono totiž jim nedá spát to ohromné bohatství, které Rusko na svém území má. A to je
už 200 let trvající snaha, především Anglie a v poslední době Spojených států, v posledních 100 letech, ovládnout právě ruské území kvůli tomu nerostnému bohatství. A vy, kteří sledujete čtení na pokračování v úterý a ve čtvrtek knihu skvělého ruského válečného historika, Bezimenskej se jmenuje, Hitlerovi generálové, tak ty přípravy Wehrmachtu, přípravy Třetí říše, byly naprosto stejné, jako jsou přípravy současných vojsk NATO a států NATO a Spojených států. Mám obavy, opravdu veliké obavy, aby se to opravdu nezvrtlo do něčeho ošklivého. Všichni máme na paměti olympiádu v Soči a ta byla příčinou toho, že se začaly dít věci na Majdanu. Zaútočili tou barevnou revolucí v době olympiády, protože svět byl upřen na dění sportovní a až tak moc nesledoval to, co se dělo z politické situace. Teď budou olympijské hry v Číně. A já se obávám, že právě v době konání těchto olympijských her by se mohlo strhnout něco velmi ošklivého na hranicích Ukrajiny a Ruska. Už jenom to vyhrožování ministra obrany Ukrajiny, že jakmile ruští vojáci vkročí na Ukrajinu, pojedou domů v zinkových rakvích a takovéto řeči. A na druhou stranu minulý týden musel odstoupit, to znamená, že byl sprostě vyhozen německý admirál, který ve svém projevu prohlásil holý fakt, že Krym byl vždycky ruský, byl připojen k Ruské federaci z Ukrajiny legitimním a legálním způsobem referendem, takže by to měl Západ vzít v potaz. A druhá věc, že si Putin zaslouží úctu, protože nebýt Putina, tak už tady máme dávno válku. Samozřejmě, že tento admirál byl okamžitě vyhozen. Bylo to naprosto stejné, jako to udělal u nás pan nový ministr vnitra, Vít Rakušan, stále ještě stávajícím policejním prezidentem, kdy ještě nebyl jmenován do funkce. A už si s ním udělal schůzku a následující den tento generál policie požádal od konce března o odchod do výslužby, do civilu. Tak co asi tam řekl? No samozřejmě dvě věci se tam zřejmě řešily. My to nevíme a nikdy si to nedovíme stoprocentně. To jsou všechno jenom spekulace a dohady. Za prvé, že tento prezident se musí postarat o to, aby nebyli vyšetřováni pochybní dárci hnutí STAN. Oni teď sice prohlásili, že vrátí 3,5 milionu, ale když si to tak spočítáte, tak oni tam dostali od těchto podivných firem z daňových rájů z Kypru anebo i z firem z Česka, které jsou v úpadku původně, nebo jsou v úpadku, tak dostali na 30 milionů korun. O tom se nehovoří. Pan Rakušan řekl pouze o 3 milionech nebo 3,5 milionu. Takže toto byl zřejmě předmět rozhovoru, protože podle stávajícího zákona o politických stranách každé neprůhledné financování politických stran by měla a musí policie prošetřit, zdali nedošlo k porušení zákona o politických stranách. No a samozřejmě, jestliže policejní ředitel takovéto vyšetřování nedovolí, no tak se nebude dělat. A proto musel pan Švejdar, musel raději dát žádost o odchodu do civilu. Stejně tak i admirál německý, který řekl
čistou a faktickou pravdu a musel odejít. Takže to je první věc, která se mě strašně dotýká a moc se toho bojím. Právě proto, že se zabývám už dlouhodobě příčinami a začátkem druhé světové války a hledám v tom souvislosti se současnou situací a musím říct si, že to je jako přes kopírák. I různé ty nóty, které si posílají teď zahraniční, teda ministři zahraničí a prezidenti různý, tak je tady knížka Scénář z druhé světové války, mám ji tady v knihovně, právě o tom, jak probíhaly ty politická jednání, jak probíhala, a je to zase jako přes kopírák. A takže z toho mám velký strach. Protože mám na paměti slova jak Sergeje Lavrova, tak Vladimíra Putina, kteří varovali Západ, že při jakémkoliv napadení ruského státu, Ruské federace, má tento stát, jako každý jiný stát na světě, právo, nezadatelné právo bránit se všemi prostředky, kterými disponuje. Je to logické. Přece nebude mít nějaký stát v záloze perfektní zbraně a nepoužije je a radši prohraje. A právě proto se toho strašně bojím. Bojím se toho, že si Američané budou muset a NATO myslet, že se bude jednat o zboj nebo válku konvenčními zbraněmi. A proto tam posílají ty svý tanky a tadyhle ty další nesmysle. Když já vím z těch materiálů, které jsem si naštudoval a které si čtu, že v současné době má tank životnost několik minut. Nemá vůbec žádný smysl. Protože tato válka, která snad nepřijde, ale která neskutečně hrozí, ta by nebyla o tancích, o dělech. Ta by nebyla o pěšácích a jejich útocích. Ta by byla o raketách. A podívejme se, kolik těch raket, obě těch raket schopných nosit jadernou hlavici, kolik těch raket obě strany mají. Ta válka by probíhala na našem území, protože my tady máme důležité základny nebo posádky, kde slouží stabilně Američani a jejich několik, snad 13. No a dneska jsem se dočetl, že v materiálech Spojených států vojenských se už uvádí, že vedle Polska bude vybudována vojenská základna i na Slovensku, protože jim to odsouhlasil parlament a pozvala je paní prezidentka Čaputová. A v zároveň se tam píše, že účinnost této vojenské základny by měla dosahovat až k východním hranicím Německa. Jak si to vysvětlit? No, sice by ta základna byla na Slovensku, ale mezi Slovenskem a východními hranicemi Německa jsme přece my. Takže by ta základna měla působnost i v České republice. Těch pár kilometrů za hranicema vůbec nehraje roli. Takže se mi to vůbec, ale vůbec nelíbí. Mám v plánu od zítřka za týden pozvat sem zase do vysílání pana Kollera a my jsme se původně domlouvali, že bychom mohli udělat pořad, celý pořad jenom otázky a odpovědi, právě protože minulej pořad měl pan Koller tolik toho na srdci, že se na vaše otázky nedostalo. Ale já si myslím, že ta situace, vojenská situace, kterou by měl analyzovat jako odborník, je natolik vážná, že snad nám prominete, když tu první hodinu bude pan Koller hovořit právě o této situaci. A pokud by to netrvalo celou tu první hodinu, no tak bychom samozřejmě okamžitě dali prostor vám, našim posluchačům. Tak to je jenom tato věc, která mě hrozně se toho bojím. Víte, já jsem se narodil 4 roky po válce a když jsem začal rozum brát v 5, v 6 letech, tak mě můj děda, který byl zaprvé bojovník první světové války a byl v odboji v druhé světové války
a přežil to jenom díky jednomu sedlákovi, který ho nacistům v podstatě ukrad a schoval ho a odvezl do nemocnice. Píšu konečně, konec konců, o tom v té knižce Osud legionáře. V té audio verzi ji najdete na našem archivu. Tak ten mi jako klukovi ukazoval, když se tam staroboleslavští partizáni pokoušeli zastavit tanky, které od Mladé Boleslavy směřovaly do Prahy, která povstala, a rozstříleli tam několik domů. Samozřejmě to trvalo minimálně 15 let, než se všechny ty rozbité domy opravili a strhli. Takže mě, když mě bylo nějakých 5-6 let, tak mě děda bral na procházku a ukazoval mi tyhle ty rozbořené domy. Byly tam vidět díry po kulkách, byly tam vidět po výbuchu dělostřeleckých nábojů z rozervané zdi. Ukazoval mi i domy, které byly také postižené, už byly za tu dobu opraveny. Takže já bych toho se nechtěl dožít na závěr života. Já jsem vždycky tvrdil, že mám neskutečně veliké štěstí v životě a moje generace, že jsme mohli většinu svého života prožít v klidu. A nevěřil jsem, bláhovec, v tom 89. roce své matce a své tchýni, obě už jsou mrtvé samozřejmě, které mi říkali, neraduj se, Vladimíre, nebude z toho nic dobrého. A dokonce moje maminka mi řekla tehdy, já mám hrozný strach, že touhletou změnou se zase bude připravovat nová válka. Já jsem si jim tenkrát oběma vysmíval. Říkal jsem, nic horšího už být nemůže. Mýlil jsem se. A moje maminka a moje tchyně, obě moudré starší ženy, měli pravdu. Oni totiž zažili tu druhou válku a zažili tu okupaci a proto měli oprávněný strach. A my jsme teď přesně v téže situaci, jako byla Evropa v roce 1938 před začátkem druhé světové války. Mám z toho hrozný strach. Mám taky druhý strach. Já jsem zaznamenal jásavé komentování zrušení vyhlášky o povinném očkování proti covidu. Ale zároveň jedním dechem tato vláda eurobruselských žitolesců novelizovala zatím ještě nepravomocně, protože to neprošlo parlamentem, jestli to prošlo tak teďka někdy, ale ono to projde, protože mají většinu. Novelizovala pandemický zákon. Ten pandemický zákon novelizovala tím způsobem, že v podstatě zde permanentně platí nouzový stav. Ten pandemický zákon má přesně ty aspekty, které byly uplatňovány v nouzovém stavu. A aby se vyhnuli ta sněmovna a vláda neustálému obnovování toho nouzového stavu, tak novelizovali pandemický zákon, který umožňuje všechna opatření nouzového stavu, včetně zákazu vycházení z domů, včetně zákazu chození nakoupit, včetně zákazu využívání veškerých služeb, ale i včetně okamžitému vyhlášení s okamžitou platností nové vyhlášky o povinné vakcinaci. Takže tato vláda tím, že zrušila Babišovy vlády ministra Vojtěcha vyhlášku, tak to udělala jenom proto, že to byla Babišova vláda. Ale okamžitě to mohou vyhlásit oni. S okamžitou platností, jakmile bude odsouhlasen, a to bude ten novelizovaný pandemický zákon. Vážení přátelé, to je neskutečný nástup totality. A já tvrdím, že už to ani není totalita, ale fašismus. A platí to po celé Evropě. Protože jestliže zakazují, teď mluvím o Evropě,
jezdit neočkovaným MHD, chodit do práce a nutit je kvůli nedostatku peněz, aby se nechali očkovat, to je nátlak podobný norimberským zákonům. A toto všechno ten pandemický zákon v podstatě umožňuje. Krásně to řekl právník Reichl na nějakém mítingu. Ano, vyhráli jsme jednu bitvu. Bitvu o zrušení povinného očkování. Ale nevyhráli jsme válku. On ten tlak na zrušení té vyhlášky přirovnal k bitvě o Stalingrad. A připomněl, že před námi, stejně jako před sovětskými armádami, tak, že jsou další velké bitvy. V Kurském obrouku, u Orla, u Prochorovky a bude to končit až velikánskou bitvou o Berlín. To budou příští volby. Takže nemůžeme nechat tuhle vládu na pokoji. Musíme protestovat. Musíme se snažit s našimi omezenými silami působit tak, aby z nás dostali strach. Naše mainstreamová média zase nepíší o tom, že byla v neděli nebo v sobotu 500 000 demonstrace ve Vídni, protože po odchodu kancléře Schulze, tak ten, pak tam byl ten Šole, nebo jak jsem jim jmenoval, a teď je tam nějaký další, oni se tam taky střídají jak ponožky, tak to je přesně eurohujerský podržtaška, který se řídí jenom rozkazy z Bruselu. No a Brusel se řídí příkazy z Washingtonu. Co si budeme povídat? Protože vznikla Evropská unie jenom z dobrozdání Spojených států. A máme tady stát vedle státu, kde je popíráno v nejzákladnější lidské právo. A to je rozhodnutí o vlastním životě a o vlastním zdraví. Já nejsem antivaxer. Já naprosto souhlasím s očkováním proti těm nemocem, s kterými jsem byl očkován. Ale to byly vyzkoušené vakcíny. Nebyly tam takové negativní účinky. To do dneška oni to říkají jedním slovem, že to je zatím jenom podmíněné povolené očkování a přitom to nutějí do těch lidí. Navíc už to po druhý prodlužují administrativně expirační dobu. Lidstvo je součástí experimentu, o kterém nikdo neví, jak to za pár let, za rok, za dva dopadne. A tím, že schválí pandemický zákon, si otevřeli do kořán dvířka k tomu, aby znovu vyhlásili povinné očkování. A já se obávám, že tentokrát, aby to nebylo diskriminační, takže to udělají rovnou pro každého, bez výjimky. A budou ničit lidi, myslím finančně, ty, kteří se nebudou chtít nechat naočkovat, obávám se, že je budou zavírat. A není vyloučeno, že budou ty lidi, tak jako v Austrálii, kteří se odmítají očkovat, zavírat do takzvaných detenčních táborů, aby vyloučili přenos toho koronaviru. No, uvidíme, kam až se dostaneme. Každopádně nás čeká další boj. A ono to nejde jenom tady o to, jedná se o všechno. O všechna, v podstatě zákoutí lidského života. Dneska jsem se například dočetl, že na jedné univerzitě, ona je nevýznamná ta univerzita, nicméně to je Overtonovo okno. Myslím, že Northumberland, nebo tak nějak, já nevím, jak se to přesně jmenuje, to nemám to tady napsaný, ale tam vyhlásili, že povinné učivo knihy Samuela Becketa a George Orwella jsou závadné a že by mohli studentům způsobovat trauma. Takže by se neměli vyučovat nebo neměli by být součástí učebních procesů. No samozřejmě, 1984, Farma zvířat a Samuel Beckett psal o tom též.
tak se nehodí. Ne proto, že by se ty študenti dozvěděli, že se pravda říkat nesmí, ale že by se dozvěděli, že ti, kdož pochybují o těch přikázáních a zákazech a tvrdí, že jsou zbytečná, takže mají pravdu. Oni se bojí pravdy a proto zakazují všechno, co tu pravdu odhaluje. Proto paní Jourová vydává z evropského rozpočtu miliardy korun na potírání alternativy, a to tak, že ji vyhladoví. Že zamezí některé alternativní weby a ty jsou živý z reklam, no a oni chtějí, aby je ty reklamy, ty firmy přestaly tam inzerovat u nich a tudíž, aby neměli příjem. První byl Seznam. My jsme měli také se Seznamem smlouvu na nějaké reklamy. No a už před rokem, vážení přátelé, když se o tom poprvé začalo mluvit, tak Seznam byl prvním takovým tím tou firmou, která ty reklamy provozovala, která nám vypověděla smlouvu. První firma to byla. Očekávám, že budou další, ale naštěstí Svobodné rádio není živo z reklam, ty u nás tvoří podstatně menší část, než tvoří příspěvky vás, našich posluchačů. Takže u nás jim to vyhladovění bude trvat možná déle. Tak to je jenom zase z této další věc. Víme, že se má v Pjongjangu v Číně konat zimní olympijské hry. Ty zimní olympijské hry budou, řekl bych, osekané. Abych se přiznal, já jsem se naposledy díval a sledoval, pozor, já jsem celý život velmi pozorně sledoval sportovní události, protože mě sport bavil. Ale poslední velkou událostí, kterou jsem sledoval ještě se s velkým zájmem, tak byly olympijské hry v Turínu. Protože to byly poslední olympijské hry, které nebyly až tak, oni byli taky, ale ne až tak zmanipulované, jako byly všechny následující olympijské hry. Takže jsem se o sport přestal zajímat. Teď v podstatě se jedná totéž o tenise. Protože jestliže tady na Australia Open, a to mi děkuju našemu posluchači Antoninu Vávrovi, který mi pravidelně zasílá informace, co se děje v Austrálii, a to občas tady takhle reprodukuju, tak oni tam světovou jedničku Novaka Djokoviče nepřipustili hrát, byť měl negativní test, udělaný tím tou předepsanou štouronosem těsně před odletem. Oni mu to neuznali a zavřeli ho do špinavého hotelu pro imigranty, plného štěnic, hmyzu a hrůzy, kde se samozřejmě tím covidem lehkým průběhem nakazil. Na druhou stranu. A proč? No, za prvé odmítá se nechat podvolit, odmítá se nechat zmanipulovat a odmítá se nechat očkovat. A za druhé je, vážení přátelé, Srb. A Srbové jsou nejvíc nenáviděný slovanský národ v Evropě hned po Rusích. Nejvíc nenávidění jsou Rusové samozřejmě, ale Srbové jsou hned po nich. Taky nejsou v NATO a nechtějí do NATO. Nejsou v Evropské unii a nechtějí do Evropské unie. Na rozdíl od Chorvatska. O Chorvatsku víme, co to je za stát, který v podstatě se i dneska chová tak, jak se choval kdysi za Ustaši a za vlády Ante Paveliče. A na druhé straně v té samé Austrálii startoval původem český Američan Korda, syn českého reprezentanta Kordy, který viděl si tenisem, který se naučil tady u nás, tak si s ním viděl peníze, šel do Ameriky, má tam jejich občanství. A ten jeho syn, Korda, Američan, klidně hrál a přitom byl pozitivně testovaný. Nejenom, že ho tam pustili do té Austrálie, ale nechali ho i hrát.
No, protože byl přece Američan, tak tam ten pozitivně testovaný Američan nevadí. Ale negativně testovaný Djokovic ze Srbska vadil. No a samozřejmě, aby nezůstali zpátky Francouzi, tak už pohlásili, že pokud nebude Djokovic očkovaný, takže ho nepustí ani na Roland Garros. Další takový případ. Dneska jsem to četl. Gender sportovkyně. Ve Spojených státech proběhl veliký skandál. Tam totiž mají velikou úroveň a velice jsou sledované, jsou studentské soutěže. A milují plavání. Taky je to plavecká velmoc. A teď si vemte, že na veškerých studentských plaveckých závodech vyhrávají dvě osoby genderově upravené. Chlapy, kteří se prohlásili za ženy. Takže ten jeden, to se jméno si nepamatuju, je úplně nepodstatné, už bere nějaký rok prášky na to, aby se mu snížil testosteron, mužský hormon, a převážil estrogen, což má, což nese sebou následek, že se mu zvětšila prsa. Ona to nejsou prsa klasická ženská, ale má je větší. Nicméně tento člověk, který po sobě prohlasuje, že se cítí ženou, že je žena, tak ještě neprodělal operaci genitálií, takže závodí s ženami člověk, který má penis. Žena muž, nebo mužožen. Nevím, jak si to vyberete. Ani to, ani to. Ale a další tam je muž, který se cítí být ženou a teprve začal tu kůru na snižování toho, ale už se cítí ženou. No a tyto dvě osoby, které nejsou ani muž, ani žena, tak na celé čáře vítězí v plaveckých závodech vysokoškolských závodech ve Spojených státech. Nelíbí se to už ani lidem. Takže při jedných těch závodech teda ten ženomuž, teda člověk, který mu zrostou prsa, přitom má penis a plave mezi ženami, no tak se dotkl toho cíle jako první a v té plavecké hale bylo hrobové tě. Znotnou ztrátou za ním připravila první skutečná žena na druhém místě a všichni bouřili a jásali, stadion mohl spadnout, protože byla žena a nikdo neuznával výsledky těch chlapů, co se prohlašují, že ze ženský, a při předávání nějakých medailí tak pískali a hučeli a bučeli. A nejslavnější americký plavec Phelps, který získal ještě víc zlatých olympijských medailí než legendární Mark Spitz, tak ten prohlásil a upadl do velké nemilosti mainstreamových médií, že to je vůči těm ženám nespravedlivé, že ty muži mají neskutečně, ať už mají estrogenu víc nebo testosteronu víc, fyzickou stavbu těla a sílu mají tak rozdílnou a o to větší, že to je ohromný v podstatě doping. A tím, že ta organizace dovoluje plavecká, aby tyto osoby mohly závodit mezi ženami, takže de facto podporují doping. A že by se to mělo nějak upravit. No a samozřejmě ho nemají rádi, takového národního hrdinu. Takže takovýto svět je, v kterým teďka žijeme. A nejenom, to ono se to týká všech oblastí života. Všech oblastí života. Tady jsem dostal zase žádost od byzantského patriarchátu, protože ten bojuje na té duchovní sféře proti zvůli lži papeže Bergoglia velice srdnatě. Tady máme další žádost o přečtení tohoto otevřeného dopisu. Ono to je taky video, no my tady televizi nemáme. Takže přečtu nejdřív, co mi napsali. Vážený pane Kapela a paní Zikmundová, zasíláme vám oznámení ohledně exkomunikace pseudopapeže Františka Bergoglia
za prosazování covidového antievangelia a propagaci experimentální mRNA vakcinace. Prosíme o zveřejnění, předem děkujeme s ústou biskupové sekretáři Byzantského katolického patriarchátu. Já přečtu, ten text není dlouhý. Byzantský katolický patriarchát. Exkomunikace lži papeže Františka Bergoglia za prosazování vakcinačního mRNA antievangelia. Lži papež František Bergoglio za opakované hlásání covidového antievangelia sám na sebe stáhl už mnohonásobnou boží anatému, tedy prokletí. Vyloučil se tak z církve. Boží slovo varuje. Kdo by hlásal jiné evangelium, anatéma sit, budiš proklet, vyloučen. Galicijským 1:8-9. Covidové antievangelium prosazuje experimentální mRNA vakcinaci a tím i zločiny proti podstatným pravdám věrouky a morálky. 8. ledna 2022 ve jménu troje jediného Boha, Otce, Syna i Ducha Svatého v autoritě apoštolské a prorocké zveřejňují boží anatému na lži papeže Františka Bergoglia. Podřizovat se lži papeži, který se veřejně postavil proti Ježíši Kristu a jeho evangeliu, je překážkou ke spáse. Dle věroučné buly Cum ex apostolatus officio, všechno, co exkomunikovaný lži papež konal a bude konat, je v duchovní oblasti neplatné. Exkomunikovaný je povinen nejvyšší církevní úřad opustit. Katolíci jsou pod těžkým hříchem ve svědomí zavázáni se od arcikacíře a apostaty Bergoglia i od jeho apostáze oddělit. Podepsán Eliáš, patriarcha byzantského katolického patriarchátu. Odůvodnění exkomunikace. Lži papež František Bergoglio zneužil církevní autoritu k oklamání veřejnosti s cílem prosazení experimentální mRNA vakcinace. Za prvé, mRNA vakcína mění genom člověka, tím jde o vzpouru proti Bohu stvořiteli. Za druhé, mRNA vakcína je součástí procesu čipizace lidstva, což je z duchovního hlediska apostáze a satanizace. Za třetí, mRNA vakcinace je součástí redukce, tudíž genocidy lidstva, což je zločin proti Bohu a lidstvu. Za čtvrté, očkování mRNA vakcínou znamená satanský antikřest, neboť tato vakcína je spojena se sadistickým odebráním tkáně z živého dítěte, převážně po císařském řezu. Dítě je následně zavražděno. Lži papež ale o vakcinačním zločinu stupidně tvrdí, že je prý projevem lásky. Navíc všechny k zločinné vakcinace nutí pod hesly vakcíny pro všechny. A musí se to udělat. Teď se musíme nechat naočkovat. Skutečné odborníky v medicíně a lidí, kteří se rovněž drží pozice pravdy, lživě ocejchoval jako nezodpovědné a ohrožující takzvané společné dobro. Dopustil se hrubé manipulace a zneužití nejvyšší církevní autority k nejtěžším zločinům proti Bohu a lidstvu. Takže to jsem splnil slib, který jsem dal byzantskému katolickému patriarchátu a přečetl jsem jejich oznámení o kletbě na lži papeže Františka. Tak vážení přátelé, a nyní přicházím k vašim dotazům, SMS-kám a samozřejmě můžete volat i do studia Beta do 8. hodiny, v 8 hodin si dáme 4 hodinky přestávku, na telefon 731 720 756. A já tam teď hned vemu první SMS-ku, která mi přišla už
už odpoledne, ale měla v podstatě účinnost k tomuto pořadu. Dobrý večer, vážený pane Kapale. Srdečně zdravím vás i posluchače. Dnes z trochu jiného soudku. Mám na vás dotaz. Kolega, 24 let, když jsem mu říkal, že nás převážně osvobodila Rudá armáda, že bychom na to neměli zapomínat, mi tvrdil, že to byla vojska především z Ukrajiny. To je přece nesmysl. Mně je 54. Otec se narodil 1921, účastnil se pražského povstání, hodně mi vyprávěl, ale tohle jsem nikdy neslyšel. Můžete prosím okomentovat? Děkuji za odpověď, Vašek z Jižní Moravy. Jo, a ještě, chystaný pandemický zákon je zvěrstvo a snad i nástup diktatury. To máte, pane Vašku, pravdu. Tak tohleto, co tady říká ten mladý 24-letý kluk, to je všeobecně rozšiřovaná a neustále rozšiřovanější lež, kterou šíří sluníčkáři a amerikanofilové a odpůrci pravdy a faktů. Prahu osvobodil první ukrajinský front a následovalo i druhý ukrajinský front. Jeho součástí byla i svobodová československá armáda, abych tak řekl, východní. A teď k těm názvům. Tyto názvy, protože tam byl běloruský front, byl tam voroněžský front a bylo jich tam více. Tyto názvy těchto frontů, tedy uskupení vojenských, nevznikaly, prosím pěkně, kvůli národnostem. Kde pak? Vznikaly kvůli tomu, kde, na kterém území a na kterém místě se ten, který front reorganizoval. Těch frontů bylo z počátku války více, ale potom, jak byly velké ztráty, tak se názvy měnily, protože se ten celý to vojenské uskupení muselo reorganizovat a doplnit o většinu mužstev. A tak se vždycky pojmenoval tam, kde se ta reorganizace děla. A v případě prvního i druhého ukrajinského frontu se to dělo na území Ukrajiny. Ale bojovali v řadách tohoto prvního ukrajinského a druhého ukrajinského frontu, stejně tak jako v běloruském frontu a voroněžském frontu a já nevím jakém, všechny národy tehdejšího Sovětského svazu bez výjimky. Byli tam stejně tak Ukrajinci. Byli tam ve větší míře Rusové. Samozřejmě, protože Ukrajinců bylo mnohem méně než Rusů etnických. Ale byli tam Kalmici, byli tam Tataři, byli tam Kazaši, Uzbekové. Zkrátka byly tam všechny národnosti tehdejšího Sovětského svazu bez rozdílu. A byli tam i Židé, protože i v řadách sovětské armády bojovali Židi. To se dneska taky málo kdy vzpomíná, protože se snaží udělat ze Sovětu antisemity. Takže až, pane Václave, budete mluvit s tím mladým 24-letým klukem, tak mu vysvětlete, ať si to zjistí, že názvy těchto frontů nebyly kvůli národnostem, ale byly podle místa, kde tyto fronty byly reorganizovány a vznikaly. To, že na nás, jako na osvobození Československa, protože to šlo i přes Slovensko, že první ukrajinský front, no tak to bylo proto, že byl nejblíž. A druhý ukrajinský front šel potom ze severu. Takže to je tak, jak zní pravda a fakta. A jinak, prosím vás, Sovětská Rudá armáda osvobodila 87% československého území. Americká armáda nebo spojenecká armáda, americká tady většinou byla, tak osvobodila jenom 17% území a to bez jakýchkoliv větších bojů. Zatímco na sovětské straně padlo
asi 130 tisíc lidí, mužů, žen, a dalších asi 40 bylo, nebo dokonce ještě více, bylo vyřazeno trvale kvůli těžkým zraněním, tak na straně Spojených států padlo 17 vojáků za celé tažení do Československa. A to ještě z počátku, kdy se ještě Němci bránili, protože potom se jim vzdávali úplně. No a mezi nimi byli i 3 vojáci zahrnutí jako oběti osvobozování Československa, kteří zahynuli po autonehodách. Jeden jel totálně opilý na tanku, spadnul pod pásy, ten ho přejel. Jeden se naboural zase totálně opilý v džípu a zemřel i ten jeho spojezdec, který seděl vedle a byl taky opilej. Jo, takže mezi těmi mrtvými vojáky americkými tak byli i 3 tyto oběti, kteří si to udělali svým alkoholismem. Nemluvím ani o tom, že percentuálně se docházelo u Američanů, percentuálně, protože jich tady bylo míň než Sovětů, tak percentuálně docházelo k většímu počtu znásilnění než ze strany ruských vojáků tady u nás. No a ještě jsem tady měl jednu poznámku. Jo, o tom, jakým způsobem bojovali Spojené státy, všechna čest válce v Tichomoří, ale důležitý fakt, a dá se to dohledat, prosím pěkně. Jestli pak víte, kolik zemřelo za celou druhou světovou válku amerických vojáků? 400 tisíc. A Československo, českoslovenští občané, mám na mysli stejně i Slováci, i když to byl potom slovenský štát, Čechoslováků zemřelo 360 tisíc, aniž byli ve válce, byli jenom okupováni, a 21 tisíc, to jsou zmapovaná úředně místa, 21 tisíc Čechoslováků zemřelo na následky mučení anebo koncentráků. Takže 381 tisíc Čechoslováků zemřelo, nebo bylo, no, zemřelo rok po té válce, pak už se to nepočítalo. A nebyli jsme ve válce. My jsme nebyli, my jsme byli porobeni, my jsme byli prodáni, my jsme byli protektorá. A Američani za celou válku měli 400 tisíc. A přitom maximálně, myslím, v Evropě, 400 tisíc v Evropě, abych zase, nemluvím o Tichomoří, tam toho bylo víc, ale v Evropě jich padlo 400 tisíc. Kolik padlo vojáků ruských za druhé světové války? Vážení přátelé, 8 milionů vojáků. A zbytek do 25 milionů byli vyvražďováni civilisté. Celkem ruských obyvatel za druhé světové války zemřelo 25 milionů. Ale nebylo to percentuálně nejvíc, protože byl Sovětský svaz veliký a hodně lidnatý. Dělalo to tehdy, těch 25 milionů dělalo tehdy, mám dojem, že přes 14%, 14 a nějaké drobné procenta. Největší percentuální ztráty měli Poláci, protože Poláků zemřelo za války 17,5% z celkového počtu všech obyvatel Polska. Takže to jenom asi k tomu, k té druhé válce. No a teď se podívám tady ještě na, my tam posílali, jo, tady na novelizaci pandemického zákona se ptal jeden náš posluchač Michal a ptal se poslance Marka Výborného, a ten mu ani neodpovídal, a pak mu odpovídal tím způsobem, že v podstatě se o nic nejedná, že to je úplně běžná věc a já nevím, co ještě. Je to, prosím vás, velmi nebezpečné a je to de facto normální, průběhový, permanentní nouzový stav se všemi omezeními. To znamená i s většími sazbami za trestný čin. A trestný čin je i to, když si pozitivně testovaný člověk, který je
sám, tak si došel nakoupit základní potraviny. Hrozí mu 5 let vězení. Takže jenom to. Tak a tady dále vyzývají demonstrace na Malostranském náměstí 25. 26. a možná i 27. ledna od 9 hodin ráno jsou demonstrace na proti přijetí novely pandemického zákona. Tady se píše. A je mi dneska jedno, v současné chvíli mi je úplně jedno, který politický subjekt to dělá, provoz, který to organizuje, protože to se nejedná o... On si na tom samozřejmě přihřívá polívčičku, ale to je jeho věc. Ale je to důležité proti tomu, abychom ukázali ty naši vládě, která opravdu je nejhorší vládou od 90. roku, že se nesmíme nechat porobit. Takže výzva národu. Vyzýváme občany České republiky, aby se postavili proti schválení novely zákona číslo 94/2021 sbírky pandemického zákona. Vyzýváme členy hnutí, iniciativ, spolků, klubů a jiných sdružení, aby mobilizovali své základny. Vyzýváme osobnosti zdravotnictví, práva, školství, kultury i sportu k podpoře našeho společného odporu. Vyzýváme poslance a senátory k odpovědnosti při jejich hlasování. Novelizace zákona o mimořádných opatřeních při epidemii onemocnění COVID-19 pandemického zákona je nástroj k podvolení celého národa. Zákonodárce tím přechází z parlamentu České republiky do rukou 3 ministrů. Kteří budou mít právo rozhodovat o našich svobodách, ale i životech. Tato novela se bude ve zkráceném čtení projednávat už od úterý 25. 1., tedy od zítřka. Naší povinností je postavit se těmto totalitním praktikám režimu Petra Fialy. Proto od 9.00 budeme nepřetržitě blokovat poslaneckou sněmovnu. Na pódiu vystoupí desítky řečníků z mnoha odvětví. Na Malostranském náměstí budeme protestovat až do doby ukončení projednávání zákona. Svoboda pohybu, svoboda podnikání, svoboda slova, ochrana soukromí, právo na vzdělání, právo na zdravotní péči, nedotknutelnost osob a jejich soukromí, svoboda shromažďování a další základní hodnota našeho života jsou v ohrožení. Postavte se za naší budoucnost. Podepsán Jakub Holbert, chcípl pes. Takže, vážení přátelé, to je výzva k národu a já se domnívám, že je potřeba se proti tomu postavit. Protože opravdu bez tohoto se nám bude žít mnohem a mnohem hůře. Tak, vážení přátelé, máme 20. hodinu. Já teď dám 4 hodinky přestávku a po přestávce budu pokračovat v SMS-kách, takže pište i o přestávce, no a o 8:45 i volejte přímo do vysílání. Po přestávce je 8:45 a já jsem tady zpátky pro vás. Teď o přestávce mi říkala Soňa Zikmundová, že si prohlížela zahraniční weby a že teď minulý víkend byly velké protesty po celém světě, po celé Evropě, i například v Kanadě, kde protestovali tisíce a tisíce lidí, hlavně kamionáci. A v Bruselu tam bylo na 500 000 protestujících, byly to ohromné protesty, zasahovala tam brutálně policie, byly protesty ve Francii, tam dokonce už ti lidé si uvědomili, že se budou proti té násilí těch policajtů bránit. Kladivy, klacky, kameny a hořely tam nějaká auta. Takže tady se psalo, že tam z Bruselu protestovalo na 5 000 lidí a ono ve skutečnosti jich tam bylo 500 000. Takhle oni na nás tady lžou, že tyhle ty protesty jsou všude. A takže já si myslím, že je potřeba, abychom protestovali i my tady u nás. Tak další SMS-ku vemu. Dobrý večer, pane Kapale.
Rád bych se vás zeptal, zda se nebojíte toho, že po této pandemii, jenž nejspíš na jaře skončí, nepřijde začas něco jiného, horšího. Vede mě k tomu video, na kterém Gates se ženou tvrdí ve zkratce, že té další pandemii si už všichni jistě všimneme a usmívají se v ten moment jeden na druhého. Úplně mě z toho videa mrazí. Přeji pevné zdraví a ať se vám daří, věrný posluchač Petr. Já se, pane Petře, obávám, že toto video je staršího data. Bylo to hned při té první vlně, si myslím, protože, jak známo, Bill Gates se svou ženou Melindou se buď rozvádějí, nebo už jsou rozvedení, zkrátka jsou od sebe. Takže by mě velice, kdyby to bylo moderní, teďka něco nového, čerstvého, tak by mě velice překvapovalo, že by se na sebe usmívali, když v podstatě jdou od sebe. Tak, vemu telefona první. Vydržte, vemu si jenom sluchátka, abych vás slyšel. Tak, dobrý večer. Můžeme si povídat, už vás slyším. Ano, dobrý večer. Já vás všechny zdravím, i vás, pane Kapale, a všechny posluchače. Já se na vás obracím s naléhavou prosbou. Jde o tu hrůzu té novely pandemického zákona. Ano. Já všude slyším, ač vnímám internet nebo jakýkoliv pořad, že pan Tomio Okamura chce zítra v poslanecké sněmovně prostě pouze nesouhlasit, ale to nelze. Ten pandemický zákon, ta novela, je, nám to rozklíčoval a zveřejnil pan advokát Reichl. A je tam opravdu, kromě těch 100 milionových poplatků, za jakékoliv porušení. Opět se může otevřít povinné očkování nebo odvoz do karantény kamkoliv, z důležitého nebo cokoliv v zákoně nařídit, můžou pouze tři ministři, a to vnitra, zdravotnictví a obrany. Novela zákona opravdu platí na neurčito. A mně to přijde jako doslova zmocňovací zákon, jako byl za Hitlera v roku 1939. To už tohle je opravdu šílené. Tak já jsem se chtěla pozeptat, jestli by bylo možno, pokud je, a předpokládám, že asi máte kontakt na pana Okamuru, že jestli byste ho mohl vyzvat stejně tak, jako na sociálních sítích se lidé bouří a žádají voliči pana Okamuru, jestli, nebo SPD, jestli by bylo možno prostě toto zastavit, nejenom hlasovat proti, ale úplně zablokovat sněmovnu a prostě dělat obstrukce. To nejde, aby toto prošlo. Jakmile je to zákon, tak už se to nepodaří dát zpátky. Zákony pracují i na několik let a to už by prostě jsme opravdu byli absolutní neboli, opravdu, jak veškerá moc vlastně by patřila skutečně jenom třem ministrům vnitra, zdravotnictví a obrany, a ty si můžou zvolit úplně cokoliv. Cokoliv se na nás může zvolit a je to neskutečný. Tady už nemáme potom cestu kudy ven, nařídit cokoliv. Jo, takže to navíc je tam ještě jedna zajímavost, že to nařízení můžou podat pouze SMS zprávou, bez ohledu na to, jestli tu SMS zprávu si člověk otevře, přečte nebo ne. A jakmile už je považována za, že je doručená, jakmile starší člověk si to prostě nebude umět ovládat, tak se může dostat do těch problémů, že prostě neuposlechne, jelikož o tom jasně, ani jasně, nebude. Já jsem o tom tady hovořil. My jsme tady probírali pandemický zákon s Tomiem Okamurou minulý týden ve čtvrtek. Já nevím, jestli jste to poslouchala, ano. Tak jste určitě slyšela, že Tomio říkal, že se budou snažit tento zákon obstruovat. Výborně, výborně. Jo. Já, že ho všude slyším, protože to sleduji hodně intenzivně a opravdu sleduji, že spíš říká nebo se vyjadřuje k tomu, že s tím nesouhlasí, ale to nestačí nesouhlasit. Ne, on tady jasně řekl a najděte si to v archivu, že oni nesouhlasili s pandemickým zákonem celý poslanecký klub i v minulém období, i v tomto SPD, celý poslanecký klub, a že v tomto případě přistoupí k obstrukcím. Ovšem, uvědomte si jednu věc. SPD má 20 poslanců a nepřipojí se k tomu, ano,
nepřipojí se k tomu nikdo. SPD, ano, ano, máte oni pravdu, mají, to oni, SPD. Oni mají velmi omezenou obstrukční možnost. Oni můžou si brát několik přestávek, můžou tam přednášet ty, ale nemůžou to obstruovat třeba, já nevím, 3 dny v celku. Takže budou dělat všechno, co bude v jejich silách, aby tento pandemický zákon nebyl přijat. Bude se to dělat zítra. Ano, ano, zítra bude 9 hodin, no. Ale vzhledem k tomu, že tam mají přednostní práva, tak ty se můžou točit úplně dokola, jak dlouho to jen půjde. No, a to znamená do 28. února, kdy končí platnost tady té novelizace. Jo, takže tady je potřeba to podržet opravdu do toho 28. února. Je to strašně důležitý, jinak jsme úplně opravdu v apartheidu a už nemáme cesty ven. Tak já se, vás, já se vás zeptám. Zítra bude 25. února. Myslíte ano. si, že je blízký... Ledna. Myslíte ano. si, že by to někdo vydržel obstruovat až do 28. února? Do konce platnosti? Ne, to je do konce schůze. To je potřeba do konce schůze. No jistě, ale uvědomte si, že oni to dají na program z další schůze. A pořád dokola. Ano, a tam znovu obstruovat. Opravdu, opravdu znovu. Helejte, dokola, pořád to točit dokola. Nebudeme panu Okamurovi radit. On řekl jasně, že bude obstruovat a udělá všechno pro to, aby ten pandemický zákon nebyl přijatý. Ale znova opakuju, má jenom 20 poslanců. Ano, a já jsem chtěla ještě poprosit, pokud nás slyší posluchači, tak zítra od 9. hodiny... Já jsem to tady, prosím vás, abychom to nezdržovali. Já jsem to tady četl přesně, co se kde bude dít. Kdybyste nás poslouchala, tak to nebudete tady zdržovat, nezlobte se na mě. Já vás poslouchám velice dobře, právě proto jsem jenom chtěla říct, že je strašně důležité, opravdu hoří to a je důležité, aby jsme se všichni semkli a šli podpořit ke sněmovně pana Okamuru, SPD, to vše. Děkuji, že jste mě neslyšeli a dobrou noc. Dobrou noc. Tak. Já jdu dál, jen co si tady otevřu další SMSku. Dobrý večer, pane Kapale. Jak by se vám pan Reich líbil jako prezident? Má charisma, vlastenecké názory, je chytrý a pilný. Jana z Pardubic. Paní Jano, já jsem slyšel pana Reichla, ten pořadu taky se mi líbil. Scháním na něj telefon, zatím ho nemám, abych se s ním domluvil, ale já nevím, kolik mu je let. Kandidatura na prezidenta je omezená, vymezená věkem. Mám takový dojem, že tam kandidát na prezidenta musí být stejně starý jako kandidát na senátora, to znamená 40 let. Nevím, kolik panu Reichlovi je, ale když tady byl Tomio Okamura naposledy, tak nám sice neřekl jméno, ale SPD chystá vlastního kandidáta na prezidenta republiky s tím, že to musí být člověk opravdu dobrý, morálně čistý a hlavně všeobecně známý. Takže zatím neříkal jméno, to by bylo předčasné, takže já ho nevím, ale je potřeba, aby se postavil jeden, opravdu jeden vlastenecký kandidát, aby jich nebylo víc a aby tam bylo co nejvíc kandidátů z druhé strany. Vysvětlím proč. Protože všichni vlastenci, kteří by tam přišli k volbám a bylo v prezidentských volbách bylo mnohem více lidí u voleb než v parlamentních volbách, tak by všichni tito vlasteneští voliči volili toho jednoho kandidáta vlastence. Pokud by jich tam bylo víc, tak se opět stane to, co se stalo v parlamentních volbách. Hlasy se rozptýlí tak, že se vůbec nemusí dostat do druhého kola. To se přesně stalo při prezidentské volbě na Slovensku, kdy tam přišli dva kandidáti, tam byli dva kandidáti, kteří si brali jeden druhému hlasy. A to pan Štefan Harabín
a pan Kotleba. To byla ta chyba. A tím pádem oni se v podstatě vymlátili, co se týče hlasů, mezi sebou a do druhého kola se potom dostal kandidát nasazený jenom proto, aby mohla vyhrát předem určená Čaputová. A tohoto se musíme zbavit. Podívejte se v parlamentních volbách. Tady kandidovalo spousta vlasteneckých stran, teď pomíjím hlasy, propadlé hlasy stranám ČSSD a KSČM, protože tyto strany vždycky šly s námi a ty hlasy by dostali tak jako tak. Ale ty ostatní strany, a to je to Volný blok, Trikolora a další, Šlachta, no tak Šlachta byl, ten byl uměle vytvořen jenom proto, aby oblbnul voliče, vlastenecké voliče a sebral SPD hlasy. A dopadlo to tak, že propadlo milion hlasů. Když pominu ty hlasy ČSSD a KSČM, tak těch vlasteneckých hlasů propadlo přes 600 tisíc a vládnou nám ti, kteří nás zkratkou vedou ke zničení České republiky a k naprosté totalitě přes pandemický zákon. Takže proto je velmi nutné, aby kandidát na prezidenta byl z té vlastenecké strany pouze jediný a těch ostatních, už jich je asi 30, tak kdyby bylo opravdu celých 30, tak by to bylo jenom dobře. Oni by si navzájem totiž sbírali hlasy a pak by byla veliká šance, že by se dostal ten kandidát, vlastenecký kandidát, mohl dostat do druhého kola. No a tam už by se hlasovalo buď pro kandidáta sluníčkářského, anebo vlasteneckého. Tam už by to byla rovná hra. Takže toto je velmi nebezpečné. A já se obávám, že pan Reichl není tak dostatečně známý na to, i když je skvělý, aby uspěl v prezidentské volbě. Já jsem přesvědčen o tom, že prezidentem má být člověk už ve zralém věku, který má neměnné zásady a drží se jich, i když budou proti němu stejně tak, jako proti Miloši Zemanovi, všichni ostatní. Tak, telefon, dobrý večer. Dobrý večer, pane Kapale, u telefonu Mirek Suchopár. Já bych se vrátil k první hodině vašeho pořadu. Vy jste tam zmiňoval, že máte obavy z války. Já když jsem se díval, nebo takhle, dostal jsem část vládního prohlášení Petra Fialy a tam v pasáži armáda, tam je všechno možný, mise a podobné kraviny, ale tam není skutečně jediná zmínka o možné obraně státu. Není, ano. Tak, ano. To považuji za absolutně šílenou věc, protože jako to by přece měla být priorita obrana státu, ne? Ne, jak vidíte, tak podle této vlády je obrana, teda priorita, je zničení Ruska, zničení Běloruska a na náš stát se v podstatě nekouká. Teď to je přece asi, paní Pekarová to prohlásila. Vyhnali jsme Babiše, Maďaři by měli vyhnat Orbána a Bělorusové Lukašenka. No já jsem si paní Pekarovou pomenoval, já jí od té chvíle říkám paní Adolf. Ano, protože ano. To je. Ale ještě, pane Kapale, prosím, pěkně, měl bych takovou otázku. Vy jste se tam před přestávkou ještě vrátil do druhé světové války. A k tomu ta otázka vlastně je, mohl byste mi vysvětlit, co to byly národní hosté? Já teda vím, že snad tento název měl vymyslet Emanuel Moravec. Nevím, jestli to je pravda. Národní hosté, to byli opravdu Němci. To byli civilové němečtí, kteří se šli nejenom do Sudet, ale i sem do protektorátu a obsazovali tady vysoká úřednická místa. Znova říkám, nebyli ty národní hosté, jestli to vymyslel Moravec, nevím, ale odsouhlasila to vláda. A nebyli to uniformovaní Němci, byli to civilové. A taky, když jste viděl poválečné záznamy těch akcí v těch městech, tak z většiny velkých měst před koncem války, před
povstáním v podstatě, protože to nebylo jenom pražské povstání, to bylo povstání po celé republice, tak utíkala velká spousta civilistů z měst. Třeba z Brna tam byly ohromná spousta těch civilistů a to byly ty národní hosté. Aha, tak takhle to bylo. Tohle to mi celkem uniklo, protože já jsem se hodně věnoval tomu odsunu po válce od nás. Viděl jsem spoustu dokumentů jednak z dílny teda Němců, viděl jsem spoustu dokumentů z dílny Francouzů. A tohle mi teda nějak, toto tam mi trochu uniklo, tak proto jsem se na to ptal. A jestli ještě můžu poslední věc, jedna teda Putin, jedna s Bidenem, a mimo to jednají společně Britové, Němci a Francouzi. O tom se teda moc nemluví, o tom se moc nepíše. Je otázka, o čem jednají, že jo, protože tam, a jestli teda Britové posílají na Ukrajinu zbraně, tak ono to asi nebude o nějakém obchodu s potravinama, podle mě. Nevím, je to takový složitý. Britové tam taky posílají válečné loďstvo a dokonce tam posílají expediční kontingent. Pane Mirku, nejhorší jsou Britové, ne Američani, ano, ale Britové. Já už jsem to taky několikrát říkal, ti už 200 let usilují, ještě za carismu, usilují o v podstatě o ovládnutí ruského prostoru kvůli nerostnému bohatství. Ano. A v podstatě londýnské ekonomické city, jo, London City, tak to přes peníze ovládá i Spojené státy. Nejhorší, kdo tady je, v současné době, to z posledních 50 let, jsou Britové. Je to tak. A ještě úplně poslední věc. Já jsem dneska jsem viděl takový rozhovor s Oscarem Krejčím, kde on tam cituje amerického historika Michaela, a teď si nespomenu na příjmení, to je jedno, kde on tam de facto mluví o tom, že ten, kdo by se chtěl pustit do války s Ruskem, že by to bylo absolutní šílenství. Nebyl to Friedman? Ne, počkejte, já si... To je jedno. To by vám řekl Oskar. Je to zase 17. ledna, je to departo článek pod nalazem, že by na to mělo zavřít dveře a nebo otvírat se prostě dalším novým členům a podobně. On to tam popisuje podrobně, já to nebudu zdržovat, ale když jste tam zmiňoval, že vyhodili toho admirála, tak jestli ten historik to vydal nějakým nejprestižnějším časopise ve státech, tak ho taky asi myslím, že bude čekat zajímavý konec. No, věřte tomu, že ano. Tak to bylo všechno, pane Kapole. Díky moc. Děkuju pěkně. Mějte se. Přeji hezký a příjemný večer. Smekám před vámi, před celým rádiem. Naschledanou. Naschledanou a děkujem. Tak, jdeme dál. Vydrželi jsme 300 let. Těch pár měsíců i roků se nepoděláme. Nepropadejme skepsy a poraženectví. Rozhodující část národa se nikdy nevzdá. Čechy nikdo nikdy neporazil. Jedině Češi sami kolaboranti. Tentokrát budeme zase o kus chytřejší. Na množství nehleďme a vydržme. Zdravím všechny, Petr z Dětkasu. Máte pravdu, pane Petře, my se taky vůbec necítíme poraženecky. Naopak, když jsme tady četli výzvy nějaké a tady apelujeme na SPD, aby přitvrdilo a opravdu SPD dalo na naše apely i soukromé, protože jsme s nima i soukromě ve styku a přitvrdilo. Takže já věřím, že vydržíme, ale bude to velmi těžké. Ovšem, pokud ti šílenci, a to jde mimo nás, nerozpoutají tu válku s Ruskem. Protože pak a za našeho tleskání pana Lipavského a Beka, já nevím, všech těch letech z vlády, paní Pekarové, Langšádlové, Černochové. Takže toho já mám strach. Vemu telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, pane Kapale, tady Michal Střebíče. Zdravím. Já vás taky zdravím. Já žasnu teda, jaké máte znalosti v té první hodině. Vy tam máte snad nějakou zpravodajskou službu, nebo něco, ale takový přehled, jak máte vy, tak to teda čtím. No, protože se musíme o to zajímat a čteme to. Jo, ale to musíte být víc lidí, protože v jednom člověku já to taky sleduju, ale vy víte ještě daleko víc, jako jste fakt dobrý. Hodně mi pomáhá Soňa. No, jako to je vidět, že to prostě... A i ti dva lidi udělají hodně, no. To je super. Jako máte fakt neskutečně přehled, to chválím úplně.
Jenom k tomu admirálovi jsem chtěl právě říct, že oni ho vyhodili z toho důvodu, podle mě, protože vlastně na stránkách NATO přímo je dané, že oni vlastně NATO neuznává Krym. A on, když se vlastně vyjádřil v tom smyslu, že Krym je jako brzo, ne, jako hotovo. Tak on řekl, že Krym byl vždycky ruský a zůstane ruský. Jasně, no, a říkám, na stránkách na to je napsáno, že to je přímo, že to je ilegálně Rusko převzalo a takhle, takže on vlastně víceméně z toho vybočil, z tady toho, a tam se ani nedivím, že ho vyhodili, jako když to řeknu blbě, jako jo. Každopádně, vy jste tam v té první hodině, to bylo hrozně temné, jak jste říkal, tak já bych chtěl aspoň pár pozitivních věcí říct, jako za jednak, že Německo vlastně se staví, ne že na stranu Ruska, ale Německo do války s Ruskem nepůjde. Když sledujete, jak vlastně se chová, když ministryně vlastně zahraničí Německa byla na Ukrajině, řekla, že jim žádné zbraně nebude dávat, ani prachy. A když lítali letadla z Británie na Ukrajinu, tak když tam měli zbraně, tak nelítali přes Německo. No, to totiž Němci mají v ústavě zakázané. No, ale ještě další... ale další věc je ještě indicie, že Estonsku Německo jednoznačně řeklo, že zbraně německého původu nesmí dávat na Ukrajinu. Takže to jsou další indicie toho, že Německo prostě se staví negativně k nějaké možné válce na Ukrajině. Na druhou stranu no? Má ale, já teďka nevím počet, to si nepamatuju, ale poměrně dost tanků má Wehrmacht nebo Bundeswehr má v Polsku a jsou připraveni. Jo, to je jasně, oni tam mají tu divizi vlastně a i vedou, nejen v Polsku, ale oni tam i v těch pobalských státech. Ano. I naši mechanizovanou brigádu nebo nějakou brigádu tam mají. My tam máme 150 lidí. No. Ale jenom ještě takovou, bych řekl možná taky pozitivní, protože já prostě jsem přesvědčen a dám ruku do ohně za to, že Rusové jaderné zbraně, pokud použijou, tak 100% ne na území Evropy, ale použijou je proti Americe. Rusové nejsou tak pitomi, aby zničili Evropu, z které oni prostě potřebují nás, potřebují Evropu, jako oni jsou součást Evropy. Oni nejsou tak blbí. Na druhou stranu slyšel jste projev Lavrova, je to už staršího data, který tvrdil, že jsou zaměřeny veškeré nebezpečné cíle, které by mohly v případě vojenského konfliktu ohrozit bezpečnost Ruské federace. A takové nebezpečné cíle jsou třeba i u nás. Například ty špionážní družice, které tady lítají, tak mají centrum pozorování oddělená jednotka Američanů z Ramsteinu ve Staré Boleslavi. To vím, ale... A to je pro Rusy nebezpečný cíl, protože oni jim vidějí do kuchyně, ty rachejky. Určitě, ale oni umí sestřelit, ty družice, tak to je jedna věc. A druhá věc je, že vlastně Lavrov taky říkal, myslím, že to byl Lavrov, říkal, že pokud bude odveta, tak bude jaderná, tak bude směřovat na centra řízení. To znamená, že pravděpodobně Washington jako Pentagon a takové věci. Jo. A navíc znova tam řekl Sergej Šojgu, že Rusko má takové možnosti, že v případě opravdu válečného konfliktu by po 250 letech občané Spojených států poznali válku na vlastní kůži. No to jo. Já říkám, jestli použijou jaderné zbraně, tak proti Americe, jako přímo proti Severní Americe. A nezmíme zapomínat na Čínu, jo. Protože Čína... Jo, to ještě k té Číně. Teďka Čína vlastně taky ukazuje, jaká je velmoc. Ono, Rusko se teďka... Medvěd se probudil, ale Čína taky, čínský drak taky, protože včera zase probíhaly, nebo před asi dvoma dnama probíhaly celý svaz leteckých prolitů nad Tajvanem. Poslali tam jsou 39 letadel, bombardéry, stíhačky a něco všechno. Na Tajvan, jo, takže provokují i Číňani, Američani, takže Amerika ta se může teďka podle mě pominout. No, ale přitom americký Pentagon, když tam dělali, a to jsem se taky dočetl na nějakém americkém webu, když tam dělali ty vojenské hry počítačové, tak prohlásili ty generálové, dokonce ministr obrany Američan, já si jména nepamatuju, že Spojené státy jsou natolik silné, že by zvítězili i ve válce na dvou frontách, na východní a jihočínské.
Aha, tak to byly možná hry na nějaké střední škole, tam Pentagonu, někde na hřišti, no. Pentagonu. Oni totiž já to o jiných válečných hrách, kde Američani by prohráli během pár hodin. Ono, tyhle ty válečné hry, dřív, teď se to dělalo na počítači, dřív se to dělalo, že se kalkulovalo podle mápa takové, tak no. Podle v německém generálním štábu, v tom OKV, v té velení hlavních říšských vojsk, tak tam si dělali několik těch takových her vojenských a vždycky vyhráli nad Ruskem a dokonce tam v těch nejoptimističtějších výsledcích těchto válečných her tak tvrdili, že za 6 až 8 týdnů hliněný kolos, teda velký kolos na hliněných nohou Rusko padne. Tak jak vidíte, přepočítali se. Ale kdy to bylo? Kdy to bylo? Protože Rusko před, dejme tomu, 4-5 lety a teďka je úplně jiné Rusko vojenský. Ale tohle to bylo za druhé světové války. Jo, takhle, jo, pardon, tak co jsem blbě slyšel. Jo? No, já jsem říkal, že to dělal říšský vedení OKV. Ježišmarja, jasně, jo, jsem... Tak jo, pane jo. Michale, už nám zase tady další lidi volají. Jasné. Tak jo, mějte se. Tak. Já znova prosím vás, jestliže je obsazeno, tak zbytečně nevolejte. Ono to je slyšet a ruší to. Stejně se tam nedovoláte, když někdo hovoří. Teďka vemu telefon. Dobrý večer. Můžeme hovořit. Tady je Marek od Pardubic. Já bych chtěl trošku upřesnit ty výsledky prezidentské volby na Slovensku. Tam teda Marian Kotleba dostal nějakých 10,39% hlasů. Dále Štefan Harabin dostal 14,34% hlasů. Maroš Šefčovič dostal 18,66% hlasů. A díky tomu, že vedl a Bůh ví kým financoval volební kampaň do té doby neznámé Čaputové, Izraelec Aaron Shaviv, tak tahle Mrs. Mossad vyhrála na celé čáře s více jak 40% hlasů. Z toho tedy vyplývá, že kdyby se vlastenecké hlasy Harabina a Kotleby sečetly dohromady, tak neporazí ani v pořadí druhého globalistu Šefčoviče. Je otázka, jak hodně bylo hlasování cinknuté ajťákama z ESETu, které vlastní firma Penta. Takže tak, naschle. Já jsem o tom hovořil proto, že když se tříští ty hlasy a že to je cinknuté, tak to já tomu věřím. Bylo to i u nás určitě, protože si vemte jenom, že to skupení, ten slepenec spolu, že nakonec zvítězil na poslední chvíli o asi 0,3%, tak že by se Štefan Harabin, jsem přesvědčený o tom, že by se do toho druhého kola dostal. Ale je to jenom moje přesvědčení. Tak další telefon. Dobrý večer. Dobrý večer, pane Kapole, tady Martin Pavlík z Valnesu. Prosím vás, mám takovou otázku ohledně jednacího řádu sněmovního, jestli to znáte, protože předpokládám, že asi ano. Ne, dokonale, prosím vás. Já to neštudoval jakoby explicitně. SPDčko má 20 poslanců. Takže mají dvě přednostní řečnické práva za řečnickým pultem. Ano, takže je to předseda tady, strany a předseda tady, klubu. Ano. Takže uznáváte, že tady tito dva poslanci můžou žvanit teoreticky vzato do nekonečna před každým. Ano, to můžou. Výborně. Naposledy se na to zmohli Sládkovci v 90. letech z kraje, nebo prostě když bojovali, když šlo o rozpad Československa. Potom se dlouhodobě obstruovalo, když se oddalovalo přijetí restitučního zákona. Takže já jsem zvědavý, jestli se to SPDčko zítra na tohleto zmůže. Protože pokud se na to zmůžou, tak mají 100% jistý můj hlas do konce mého života. Pokud proto udělají skutečně maximální maximum. Ovšem pokud ne, tak jasně dokážou, že jsou banda kolaborantů. A jsem zvědavý, jestli vy tohle to někdy uznáte. Ne. Protože vy tam Okamurovi nadržujete takovým způsobem, až to pěkné není skutečně. Nezlobte se na mě, přepínám na skor. Tak typický hlas podle mě neskutečně hloupého člověka.
Jenom hloupý člověk si může myslet, že od 25. ledna si veškeré sněmovní schůze budou obstruovat až do konce platnosti pandemického zákona, to je do konce února. Toho člověka, který mi volal, jméno si zase nepamatuju, tak bych chtěl vidět, jak by on hovořil třeba 5 hodin. Chtěl bych ho vidět. On si to neumí představit. Já jsem zažil na obci obstrukci jednou a musel jsem hovořit tak, aby jsme do konce schůze tam nepustili něco hlasovat, a hovořil jsem 3 hodiny. Jsem měl tehdy přednostní právo taky, že jsme to měli v jednacím řádu. Kdyby mě nevystřídal někdo jiný, tak po těch 3 hodinách neustálého hovoru, aby to mělo hlavu a patu, tak jsem byl naprosto vyčerpaný, naprosto. Další hodinu už bych to nevydržel. Zkuste si to, pane posluchači, co jste teďka volal a co jste tady nazval SPD kolaboranty. Kolaboranti jsou ti, kteří nevěří jediné straně, která to s náma myslí dobře. Kolaboranti jsou ti, kteří věří tomu, když někdo dělá humbuk a nepracuje. Zkuste si 3 hodiny mluvit před nějakým publikem, třeba vaší rodinou, tak, aby to mělo smysl, abyste nepřestával na třeba 10 minut být ticho a pak mi řekněte, jak jste se cítil. Já jsem to vyzkoušel na vlastní kůži. A obstruovat od 25. ledna do 28. února nelze. Ta je sněmovna by udělala stejně to, co udělala v tom případě toho restitučního zákona. Podle jednacího řádu může vyhlásit stav legislativní nouze, tím pádem se bude hlasovat pouze v jedné schůzi, kde je omezené i těmto právem přednosti hovořit. To je přesně proto, ta legislativní nouze, aby se prosadily věci, které se jinak neprosadily. Takhle to udělali právě podle toho, že ve sněmovně byly zkušenosti se Sládkem, tak udělali stav legislativní nouze. Ve stavu legislativní nouze byl odsouhlasen restituční zákon a nedalo se proti tomu obstruovat. Ale říkám, možná, že jsou tam nějaké niance, nevím. To zase tak dalece to neznám. Ale nazývat někoho, kdo je proti všem, kdo tady opravdu čelí neustálým útokům takových let a nazývat je kolaboranty, vážený pane, radši se už ani nevolejte, protože mě tohleto, opravdu se mi to dotýká, protože kolaboranta si představuji naprosto jinak. Dobrý večer. Dobrý večer, pane Kapale, tady Magda z Prahy. Dobrý večer. Dobrý večer. Já se vrátím ještě k tomu Německu. Já už tomu prostě nerozumím. Proč si myslíte, že Německo vlastně teďkom jakoby váhá, co se týče Ruska? Protože se vždycky říkalo, že vlastně každý německý kancléř jezdil do Ameriky pro notičky. Tak já už teďkom tomu nerozumím. Jezdí každý kancléř do dneš, protože oni jsou pořád okupovaní. No právě. Zemi. Ale proč teda teďkom neposlouchají Ameriku? Proč jdou proti? Já tomu teďkom už nerozumím. No, protože si uvědomte si jednu věc. No. Německo je závislé na ruském plynu. To je pravda. Německo zruší podle těch blbců zelených uhelné elektrárny i jaderné elektrárny. Jediné elektrárny, které tam budou moci mít, jsou kromě těch obnovitelných zdrojů, jsou ty plynové. Ano. Pokud by a zásadní americký zájem je zrušit Nord Stream. Ano. Ano. Protože jsou to jejich obchodní zájmy. Teď nakupují zemní plyn v Kataru a chtějí ho vozit do Evropy zkapalněný a prodávat ho Polákům jako svůj. To znamená, že kdyby si ti Poláci to koupili v tom Kataru sami, tak na tom ušetří, já nevím, 30-40% ceny. Ano. A
Německo nemůže zastavit Nord Stream, protože by se energeticky zhroutilo. To je a tak pravda. Se postavilo ale... i proti Američanům. Ale já jsem ale... stejně přesvědčen o tom, že v případě, kdyby se opravdu strhla nějaká válka, tak do toho ty Němci taky půjdou. Myslíte? Myslím si, že jo. Já jsem teďkom četla, že i Francie je zdrženlivá a Německo. A Británie, ty jsou takový nějaký agresivní. To je asi od doby Churchilla, ten přece chtěl táhnout znovu na Rusko. Já už jsem to říkal v té první hodině, 200 let Angličani usilují, anglická diplomacie a tajné služby usilují o zničení Ruska. Protože už v roce, proto taky podporovali i finančně, nejenom Němci, ale podporovali Lenina, aby rozvrátil velkou carskou říši, impérium, a aby sem nacpali, a taky sem cpali svý vlastní ty a v období NEPu získávali majetky, dělali přesně to, co se potom dělo o 100 let později za Jelcina. No, ano. Jo? Takže pořád jde o nerostné bohatství. Pořád jde o nerostné bohatství a o peníze. Především v současné době o naftu a plyn. Ano. No a myslíte, že já si myslím, že oni nám to vlastně neříkají. Nedovíme se, co vlastně mezi sebou USA že jo, a Rusko vlastně dojednali. Oni nám tady jenom říkají, že Rusko tlačí, ale já si myslím, že Amerika je teďkom v podstatě jakoby zatlačená do kouta. Ne Rusko, ale Amerika. Američani jsou zatlačeni do kouta, když tam Putin jasně vyznačil červené linie, za které nehodlají jít, a Bohu do stolu a řekl, že kdo ty červené linie překročí, takže to těžce odnese. Ať je to kdokoliv. Jo, a Američani teďka jsou, umětomte si, že Američani jsou před ekonomickým krachem. Teďka koncem ledna jim zase končí výjimka, kdy zase vydávali nový a nový peníze a budou žádat kongres, aby zase prodloužil další a další zadlužování. A z každého takového srabu se Amerika dostávala válkou. Jenom válkou, přesně. Jo. Ale já si myslím, že tam bude hrát roli i Čína. Protože Čína vlastně drží převážnou část aktiv Spojených států. A klidně Čína tam může prostě si nějakým tajným jednáním mezi Čínou a Amerikou prostě říct, ale se a nechte to. Tak to tyhle jednání samozřejmě my neznáme. No neznáme, já jenom takhle si, nedukuju. Paní Magdo, uvědomte si jednu věc, v případě jakéhokoliv vážného konfliktu, nějaké akcie a práva a takové věci ztrácí význam. To je pravda. To je pravda. Tam chodíte si za Německa, když se dostal Hitler k moci, tak neuznal a přestal platit válečné reparace vypsané Versajskou smlouvou. Ano, přesně. A řekl, ať si je teda jdou, když to budou ty Francouzi chtít, ať si jedou vybrat. To je pravda. Takže tady ta Čína to sice tam je největší věřitel Spojených států, ale v případě válečného konfliktu, kdyby byla na druhé straně, tak všechny tyhle ty papíry jsou bezcenné. Jsou k ničemu. Pane Kapale, asi si pustím film, jestli znáte Den poté, určitě z toho roku 83. Viděl jsem ho. To je. Ale paní Magdo, já vám řeknu, že když já si chci pustit občas nějaký film, tak si radši pustím, já nevím, třeba Slunce, seno a jahody. Protože se aspoň u toho odreaguje člověka, pobaví. Ale na druhou stranu, já jsem doteď přesvědčený, že i když se řinčí zbraněma úplně neúnosně, takže přece jenom si ty Američani a ty generálové, a tady Stoltenberg z NATO, uvědomují, co by to znamenalo napadnout jadernou velmoc. To mě trošičku jako řekl bych drží u naděje, že to nakonec skončí jenom nějakými takovými tlučením do prsou, jako gorily. Ano, to máte pravdu. Ale musí ustoupit tak jako s čistým štítem ta Amerika. Aby nevypadali. Dělají prostě tanečky a tak a teďka mi řekněte, jak asi vypadají potom, jak dopadli ve Vietnamu, jak dopadli v Afghánistánu. Ano.
A teďka i v Iráku Američan. Už je tam nechtějí, tam ano. Jsou demonstrace, aby vypadli okupanti. Přesně. Jo. Takže oni, ty Američani. A druhá věc. Paní Magdo, pamatujete, co říkal Martin Kohler o morálce americké armády? Ano, že tam je nízká morálka, no tak, že tam jsou naverbovaní vlastně ty trestanci. Ano, přesně tak, přesně tak. No, takže ty utečou, ty hodí pušku, ano, a ano. A utečou. Mají tam vojandy, genderově. Ano, no. Takže to je celkem jasný. Tak. A ruští vojáci, ty jsou hrdí a budou bojovat za svoji vlast. Ano. Protože Rusové jsou hrdý národ. Za prvé a za druhý neváhají položit za svůj národ život. Ano, ano. Nedávno jsem četl anketu, poslal mi to někdo mailem z našich posluchačů v Rusku, nepamatuju si ty jména, že tam dělali anketu, jestli by mladí Rusové do 25 let šli bránit v případě války ruskou zemi i za cenu položení života. Představte si, že 70% těch mladých řeklo, že ano. Jestli by to udělali, nevím, ale chtěl bych vědět. Já myslím, že ano. Já si taky myslím, že ano. U nás ne. U nás ne. Ne. Ale Rusové. Rusové asi ano. Ti ano. Tak doufejme, že to dopadne dobře. Doufejme. Tak jo, paní Magdo. Tak jo, mějte se krásně. Hezky. Dobrou noc. A hezký večer. Dobrou noc. Tak, vážení přátelé, uteklo to jako voda. Přeštu poslední SMS-ku a musím předat vysílání dalšímu studiu, protože už je pomalu 9. Dobrý večer, na Novinkách vyšla informace, jak lidé ruší objednání na další dávku pseudovakcín, zejména z důvodu onemocnění covidem. Podle mne to je nejpravdivější vizitka, k čemu to všechno očkování je. Totální blamáž. Za druhé, v souvislosti s kampaní proti Ruské federaci, harašením zbraněmi, nasouváním k Rusku, kdy Majdan byl jednoznačně přípravnou fází, bych navrhl, abyste nezařadil do programu vysílání, tedy oslovil velvyslance Ruské federace Jirka z Pardubic. Pane Jirko, velvyslanec Ruské federace několikrát odmítl vystoupit v České televizi a i kdyby se k němu dostal, tak se obávám, že bychom neměli šanci, aby vystoupil tady u nás. To je to samé, jako když jsem oslovoval prezidenta Miloše Zemana. Tak sice o nás ví, ale vystoupit u nás nechtěl. Tak, vážení přátelé, já se omlouvám těm, které jsem nestačil vzít SMSky. A to je pro dnešek všechno. A zítra si držme navzájem palce, protože zítra mám domluvený pořad s poslancem Slovenské národní rady Milanem Mazurekem, ale já jsem mu dneska opakovaně telefonoval, abych mu to připomněl, mám to přislíbené teda, ale jeho telefon byl vypnutý. Posílal jsem mu SMSku, do současné doby nereagoval. Zítra to budu zkoušet pořád dokola a věřím, že se s ním nějak spojím, abychom si teda dali ten skypový kontakt. A měl jsem v plánu hovořit právě o tom, jak teď Slovensko v podstatě souhlasilo se s vlastním zničením tím, že si tam nechají nacpat tu americkou základnu. Takže držme si navzájem palce. Ode mě je to všechno, přeju dobrou noc.